V dnešní 20. hodině programování pro žáky 7. třídy si ukážeme, jak roztancujeme dvě postavičky. Spusťte si Scratch, přihlašte se do studia i myšlení na této adrese a otevřte si projekt Tanec. Tak, budeme zde mít takové dva větší úkoly. Prvním úkolem je, podívejte se, že roztancujeme dvě postavičky. Tak, já už mám tady to studio otevřené, vidíte studio, teda projekt Tanec. Tak, mám zde postavičku dívky a máme říct, aby tancovala. Takže my víme, že stačí nám umístit opakuj další kostým a aby chvilku čekala, aby... Ukážu vám bez, to je moc rychlý, že? Takže pokud zpomalíme trošku ten pohyb, tak to bude vypadat v této podobě perfektní. Tak, ale provede to jenom 10krát. Pokud budu chtít, aby to prováděla pořád dokola, taky tady řeknu opakuj stále a ta dívka nám bude tancovat stále do kolečka. Tak, ale já tam teď potřebuji dostat ještě tady toho hocha. Všimněte si, já tady tu postavičku mám, ale ten hoch není vidět. Tak, a je to z jednoho důvodu. Všimněte si, tady je řečeno, že není vidět. Pokud kliknu na ukaž se, tak už si mě ten chlapec tam ukáže. Takže já mám primárně nastaveno teď u té postavičky, aby nebyla vidět. Takže já teď udělám to tež, že budu chtít, aby ta postavička tancovala. A můžeme se domluvit, že to uděláme tak, že když na ní kliknu, začne tancovat. Takže událost. Při kliknutí na mě... A dáme tady, aby opakovala stále a další kostým. Že jo? To je to, co má ta dívka, další kostým a nějakou prodlevu. Dáme, aby ten kluk třeba tancoval rychleji, tak dáme 0,2. Nezapomeňte desetina tečka. Takže když klikneme na chlapce, tak dívejte, už tancuje. Totež bychom mohli udělat i s tou dívkou, takže já to zastavím, jenom se vrátím k té dívce a řeknu událost při kliknutí na mě, budeš taky tancovat. Tak a teď se pěte, pro každou postavičku máme svůj vlastní scénář, takže když kliknu na dívku, začne tancovat, na hocha tancuje taktéž. A už mám teď ten první úkol splněný, že ty postavičky obě dvě tancují. Tak pojďte se pěte na ten druhý úkol. Tak, druhý úkol je, že ten chlapec bude problikávat, ona bude se ztrácet a ta dívka, když na ní najdu myši, tak se zastaví. Tak podívejte, tak chlapec proklikává a ta dívka, když na ní najdu myši, tak se zastaví. Tak jdeme na to, tak já to jenom upravím ty kódy. Takže prvně chlapec bude problikávat, co to znamená? No bude se chvilku ukazovat a chvilku se bude skrývat. Takže jenom ještě přidám si tady příkaz skrý se, ukaž se a skrý se budu potřebovat. Takže další kostým, chvilinku zůstane, ten kostým budeme chtít, aby se nám ukázal. Pak se nám skryje, zase nějakou dobu zůstane skrytý, takže dejme tomu zase ty 0,2 sekundy, no a pak mu zase musím říct, aby se ukázal. Jo, takže ještě jednou. Musí se ukázat v nějakém kostýmu, pak se schová, chvilinku počká, zase se ukáže. Tak já na něho kliknu. Tak a vidíte, jak problikává. Tak chlapce máme vyřešeného. Já to teď zastavím a půjdeme na tu dívku. A budeme chtít, aby ta dívka celou dobu tancovala, ale když na ní kliknu, aby se zastavila. Takže jinými slovy, já budu opakovat tady ten tanec s podmínkou. To znamená opakuj, dokud nenastane něco. A co nastane? No, že se jí dotknu myší. To znamená vnímání, dotýkáš se ukazatelem myší. Takže když to udělám tímto způsobem, tak ta dívka bude tancovat, takže můžeme dát, spustím to teď,
Můžeme to nastavit třeba při stisku mezerníku, jo? Takže dáme třeba po stisku mezerníku ta dívka začne tancovat, jo? Takže zmačknu mezerník, vidíte, dívka tancuje, jak mi na ní najedu, tak ten tanec přestane. Tak a my tady ukážeme ještě jednu věc, toto je sice pěkné, ale úplně se nám to nelíbí, takže já to dám teď pryč a řeknu, dobře, já bych chtěl, aby oba dva začali tancovat, když zmačknu tady tu zelenou vlaječku. Takže v událostech řeknu, po kliknutí na vlaječku se začne odehrávat tady tato část, to znamená dívka začne tancovat, skočím teď k chlapci a řeknu, nechci při kliknutí na tebe, ale budu chtít při kliknutí na vlaječku. Takže pro oba dva mám, že když kliknu na vlaječku, tak začnu vykonávat ty své činnosti. Tak já to zkusím, podívejte oba dva. A navíc, jakmile najdu na dívku, tak ona přestane tančit. Já to stopnu. A ukážu vám ještě jednu věc. Pokud byste chtěli vidět, jak vypadá to video na celé obrazovce, tak zde máte tlačítko na celou obrazovku. Takže já na ní kliknu a teď vidíme, jak to bude probíhat na celé obrazovce. Samozřejmě funguje i to, co jsme si ukázali. Zde mám ovládání, stopnu, zase spustím, takže vidíte, zase dostanu se k té dívce, ona se zastaví a vrátím zpět z toho režimu celé obrazovky. Tak, takže tady máme teď ty dva scénáře, takže vlevo máme po kliknutí na ty postavičky něco vykonávají a vpravo už máme teda, že obě dvě se spustí naraz při kliknutí na vlaječku. Chlapec tu činnost vykonává pořád dokola, ten tanec, ale dívka do okamžiku, než se jí dotknu. Myší. Je hotovo. Máme hotovo. Já se s vámi rozloučím. Máme zde ukázaný odkaz, kde najdete další videa do informatiky, matematiky a do fyziky. A příště ještě budeme v tom tancování pokračovat. Takže těšte se na další hodinu, kde budou ty postavičky ještě navíc komunikovat, budou mluvit. Mějte se pěkně a naschledanou.